Čus, já jsem Steak, vítám vás u novýho týdenního vlogu. Začínáme v neděli večer, já vím, je to divný, Macina má narosky. Ahoj. A když máte narosky, tak začalo to všechno tím, že jak v týdenních vlogách klasicky dělám, že mluvím, co se zajímavého událo, tak jsme od toho přišli k erotickým horoskopům. No, my jsme si dělali srandu. Já jsem teď říkala Kubovi, že bychom se ze srandy mohli podívat, co píšou v horoskopech, jako co lidi tenhle týden čeká. Samozřejmě spoustu cestování bylo v horoskopech. Takže jsme si říkali, jaký vliv to má třeba na horoskopy. My jako na horoskopy nějak nevěříme z těch horoskopů, protože tam jsou taky rubriky, jakože právě erotický, jo, jo. Co vás čeká jako tak erotický. Já vám chci něco přečíst, co čeká Martiu. Ve svém sexuálním životě, počkej, Stejku, hoď tam pořádnou jako erotickou hudbu. Díky. Ve svém sexuálním životě si tu a tam najde urostlého řidiče kamionu nebo stavebního dělníka. To jsem prostě celý já. To je Marti horoskop erotický, jo. Já jsem prototyp. Ale ta další věta mě dostala. Vzrušuje jí pot na jeho snědém svalnatém těle. Asi bych se měl možná víc opalovat teda. Hrubé rysy obličeje, pohledy, které nepokrytě vybízejí, aby dělala to, co on chce. No? A? To dráždí její smyslnost. Je to holá mužnost, již si ona pod sebou rozkošnicky podmaní. Holá mužnost! Já jsem holá mužnost! Já jsem holá mužnost. A to je dobrý. Steak holá mužnost. To udělám asi video, ty vole. Nejraději by si nechala líbat prsty u nohou a současně laskat ňadra. Je to pravda? Ne. Nechala by si sněžně líbat prsty u nohou? Počkej, od ale... od mé snědé holé rozkoši. Počkej, ale teď mi to došlo, že v tvém minulém horoskopu psali, no. Že přece rád olizuješ prsty na nohách. To je pravda. Já jsem četl svůj horoskop a bylo tam, že rád oblizuju pod paží a rád oblizuju prsty na nohou. A já si říkám, what the fuck, ty vole. A teď v mým se píše, že já ráda někomu strkám prsty od nohou do pusty. Takže jsme se vlastně našli ideální pár. Na jejím těle je bezpočet erotogenních zón. Zvláště citlivá jsou však záda a vnitřní strany stehen i intimní oblast. Takže ty máš erotogenní zóny. Na zádech, ty vole. Chlapi, víte, co máte prostě ženský hladit, abyste ji pořádně navnadili? Lopatky. Nebo když pátrá prsty po vnitřní straně stehen. To věřím, že každou ženu určitě počeší, když muž pátrá. A nenajde. Ježiši, až se ponoří do její svatyně. Vzrušuje jí, jestliže jí partner fouká do ucha. Jsi na žavena? To mě akorát vždycky vytáčí, protože Kuba to dělá, když třeba pracuju a potřebuji se jo. Středit. Ztrácí hlavu, líbá-li muž s plnovou sem. No? Ne! No? Marťa nesnáší, že má vousy. Je to síla mužských svalů, která si jen okamžik podmaňuje. Bezuzdná soulož na obrazovce jí dovede rozvážit až k šílenství. Bez co? Bezuzdná. Nevím, co znamená. Bezuzdná nebo bezuzdná? Bezuzdná. Jakože tam není uzdná nebo? Detail na uzdičku nebo... Takže to by byl Marti erotický horoskop toto. Když se vám to velí, klidně udělám solo video na to, že prostě budu číst erotický horoskop, že jich je všude milion, ty vole. Jeden lepší než druhý teda. Mám tu další erotický horoskop. Kuba se do toho zežral. Ty Marti, chtěla bych to čet. Hele, kdo se k vám nejlépe hodí, tak to by mě zajímalo. Tak já jsem Bake. Nejspíš šlo o lásku na první pohled, ale jednoho dne jste si uvědomila, že se s ním nudíte. Chová se jako gaučový povalec. Zatímco vy spíš vymetáte bary. To tak sedí, ty vole. Kdyby nebyla korona a nemusela jít do práce, už je teďka někde v baru a já místo toho... Co ze mě děláš? Počkej, a já místo toho, já se tak užívám, že můžu být doma, ty vole, a mám to ještě donucený od vlády, že si to úplně užívám, že nikam nemusím. Můžu se tady k tomu vyjádřit. Ano. To není jako o tom, že bych lítala a chlastala všude, ale to je o tom, že já mám ráda společnost dalších lidí. I jiných než jenom Kuby. Já to střihnu. Nech mě povídá taky. Jak ty se hodíš ke mně, teďka opačně. Takže můj počkej, horoskop to bylo celý, jakože ty ne. Jsi gaučový povaleč a já tam bary a víc tam nebylo. Já se jenom jak se k sobě vzájemně hodíme. Vy stojíte pevně na zemi, on neustále sní. Když se ale v posteli spojí vaše smyslnost s jeho energií, létají jiskry. A když to říká horoskop, tak to musí být pravda, že? Bík, to jsem já, větší holenocha než je bík, bychom hledali opravdu těžko. What the fuck? Do koho jdeš, ty vole, do koho jdeš? Zásadně se mu nikam nechce. To je pravda. Není. Nejradši by jenom seděl doma na zadku a spal. Spal? Jako to
cpal se a cpal na mě. Apetit má totiž opravdu veliký, tak je pořádný škrt a paličák. Paličák to je. Paličák, no tak jsem bík, že jo. Beran je jako neřízená střela, to není syn. Je horkokrevný, nikdy nevyroste z puberty a za každou cenu musí být první. Pokud není vše, jak si představuje, steká se i kvůli prkotině. To je celá Marťa, jako. Jojo, tihle paličáci nejdou pro ránu daleko. No, takže mě od rána do večera. Proč všude čtou, že bík je lemralína, ty vole? A všude, ty vole. Líbání podle horoskopu. Co mužům vadí při sexu? To je do týdenního vlogu jako okénko, jakože bys měl takovou rubriku. Ty vole, že bych každý týden dělal jako rubriku sexuální horoskop. Stejkův sexuální horoskop na dnešní den. Každý den by byl můj sexuální horoskop a já bych se jenom říkal, ty vole, jak tohle všechno zvládnu, ty vole. Potřebuji doplnit hořčík, abych nechytil křeč do nohy. Já jsem myslela, že bys dělal takovou právě jako sexuální poradnu, jako že bys každý týden přišel jakoby pro jiný znamení, aby se v tom jako viděl každý. Jo, takhle. Že by to nebylo jen o tobě, ale že bys třeba řekl. Chtěli byste to, pokud jo, tak dejte like. Tento budeme týden... věnovat rybám. Tento týden se budeme věnovat erotickým smyslným rybám. My jdeme dokoukat film, který máme rozkoukaný, a zůstám zítra. Tak máme úterý, já jsem teďka právě dotočil asi nejdelšího Akinátora, protože Akinátor byl úplně marný, dával jsem mu pěknou čočku, nějak mu to nešlo, takže díl, který teďka sice jsem natočil, ale vydám ho až za týden, tak má skoro 50 minut, takže jsem si říkal, tak natočím si Akinátora, to je tak na 25 minutek a pak si natočím další videjka, tak mě zabral docela dost času, teďka ho uploadu zrovna, každopádně včera určitě Akinátor vyšel, v pondělí vyjde samozřejmě další podcast, budu tam mluvit i o Překazené trojce, která se mi málem stala na jedný YouTubeový akci, tak se na to pak taky mrkněte. Každopádně já jsem teďka vydal první díl nový série memes. Psali jste mi tam, je tam docela hodně lajků, zároveň tam jsou samozřejmě i nějaký dislajky, protože dostat se do této komunity není úplně jednoduchý. Každopádně kromě pozitivních komentářů, tak tam je samozřejmě i konstruktivní kritika, kterou jsem si vzal k srdci. Určitě nechci tuto sérii jen tak zahodit, chtěl bych ji dělat dál, tak se na to zaměřím. Už jsem našel pár věcí, kterými to vylepším, takže se máte na co těšit do budoucna. Uvidím, jak s tuhle sérií. Já si myslím, že bych ji mohl vydávat co 14 dní, asi to nebude na týdenní bázi. Ale na 14-denní bázi v tuhle chvíli, pokud se vám bude líbit víc a víc a víc, tak pak ji samozřejmě na tu týdenní bázi klidně udělat můžem, protože memů, takhle, memů je milion. I když už mi za stolik času nezbývá, tak stejně půjdu natočit nějaký videjko, protože jsem na to nějaký natěšený. Tak, už jsem doma, právě teďka jdu zkoušet, ježišmarja, další Steak Perfect, takže to tady trošku uklízím, co tady mám bordel, protože jdu dělat na stole a bude to házení pingpongového míčku do hajzl papíru, což jako nevím, protože trefit se do tohohle tímhle a je to stejně velký. No, uvidíme. Proč to tady máme ještě tohle, když tak nějak vymyslím. Máme středu, já teďka právě připravu scénu, protože budu točit takový ty videjka, který jsem točil před několika lety. All time, fucking yeah. Takže spoustu scének, už se na to těším a začínám RNDčkem. Každopádně, jak jsem včera vydal to video, já teďka nevím, jak to mám říct, protože některý mi do komentů píšou, že se to čte mem, některý, že se to čte mím, takže jsem z toho úplně zmatený. Video se vám líbí, což je úplně super. Fanoušci na tu Instagramovou stránku, která vlastně bude zastřešovat ty mé milomeno mýmy, tak tam docela hodně stoupají fanoušci, už je tam několik tisíc, takže tam určitě taky dejte follow, klidně přispějte nějakým vaším oblíbeným memem lomeno mýmem. Já to jdu teďka dotočit, pak se vám budu zas věnovat. Tak v herně už jsem natočil, natáčel jsem teďka i v koupelně. Teďka jsem si to připravil do ložnice a ještě jsem točil obýváku. Pak mě ještě zbývají takový ty random, což budu asi točit na chodbě. Každopádně, samozřejmě, musel jsem si nalejt kvůli videu pivo, už takhle v 11 dopoledne. Ano, až takhle těžký je život youtubera v karanténě. Bohužel, prostě do it for the video, takže musím, no. Když jsem točil tady, tak jsem si sednul takhle do rohu, úplně jsem se vycapil. Nevím, jestli to slovo znáte nebo používáte, ale já jsem se vycapil. Na sebe jsem si vzal trenky na spaní, aby to ještě potrhlo tu atmosféru, takže věřím, že tohle video se vám bude hodně líbit. No a teď mě čekají postelové scény. Bohužel jsem tam na ně sám. A tady mi něco vyrašilo a tady taky úplně. Točím video, tyjo, takhle scénky po dlouhé době a sflekatím celý. No, tak aspoň to budu mít v celém videu. Tak mám natočený video, teďka právě jsem v pracovně, Marta tady má home office a já jsem si řekl, že se podívám zase na Jirku Babicu, co novýho udělal. Furt dělá videa obden, úplně super. Teď se koukám na epizodu 7, kde vaříme s dětmi kuřecí stripsy, akorát
on s dětma nevaří, on tam vaří sám. Jako a první věc, začal dělat ty stripsy, říkám, OK, ty vypadají dobře, klidně bych se je udělal i doma. Hej, já se asi udělám doma. Po víkendu možná, no to je jedno. Já tady úplně v tom slintám, protože... Jo, já to slyším. A teď říkám takový to, no a teď si uděláme domácí dip. Takže, tady mám majonézu, tu jsem koupil, nebudu se s ní dělat, a ty do ní nalil kečup. Takže do majonézy, kterou koupil, nalil kečup, který samozřejmě tak logicky taky koupil a udělal si takový dip, no, takže jsem se s váma chtěl podělit o tom, že možná až budeme vařit s mamkou, tak bychom takhle tímhle stylem mohli ty dipy dělat taky, jo. Tak koupím majonézu, koupím kečup, smíchám to dohromady a mám dip. Já jsem kuchař. Tak mě dorazil nečekaný balík. Je to od Relíku. Já si tuším, co to je. Já si myslím, že to je rouška, jo, nějaká speciální, ale podívám se na to. Malej stejček, koukej. Ukáž? Nějaká velká trošku. Já jsem si to s Rudíkem nedomlouval teda, ale ukáž. Tak tady na druhou stranu, tak. Vypadá to zajímavě, vypadá to dobře. No, jsi nádherná. To bude jako teď tvůj merch? Já nevím. Budu moc koupit? Já vůbec nevím teda. No, mně přijde jako ideální na přepadení teda. Jo, jo, já se taky přijdu jak bandita. Jo, jak je to takový jako rovný a černý. Ale musím říct, že teda mi fakt dobře sedí. Real Geeku, děkuju, že jsi nám poslal tyhle stroužky, jsou fakt pěkný. Já jsem si ještě pročítal ten dopis od Real Geeku, tak není to merch, samozřejmě, jsou to prostě roušky pro mě a pro Marťu, takže věřím, že ostatním youtuberům přišly taky jakoby jejich roušky, takže ještě jednou děkuju. Navíc tady píšou, že objednali ještě respirátory KN95, který budou darovat potřebném, jako jsou třeba domovy pro seniory a do dalších zdravotnických zařízení, takže jako palec hore. No tak už mám takhle dvě, co můžu nosit. Já můžu konečně střídat, ať taky udělám takovej pestřejší Instagram, když budu náhodou se fotit venku. Každopádně ještě předtím, než se tady v komentářích strhne nějaký shitstorm nebo další věci, ano, tohle to je rouška od Nelly Slovákový, kterou jsme si objednali v úplně první várce, když s tím začínala, i z toho důvodu, že jsme neměli roušky, v tu dobu ještě jsme se neměli ani jak dostat k těm rouškám, tak jsme se prostě objednali a za mě jsou strašně pohodlný, jsou super, není to promo, my jsme si to zaplatili, ano, na některých jsme čekali díla, tak to bylo jasný, když si to objednalo tolik tisíc lidí, ale jakoby my jsme spokojení. A teďka budu spokojený i s touhletou. Takže super. Já se budu nechávat jako památku do budoucna a já věřím jako, že až se třeba bude za rok a půl cestovat normálně zase po světě, až se to uvolní, tak třeba jedno z věcí, kterou prostě člověk bude muset mít u sebe, tak je například rouška. Uvidím, nevím, jak to bude do budoucna, ale myslím si, že jo. Máme čtvrtek, zítra je velký pátek, evidentně si hodně lidí v tomhle tom baráku vzalo den volna navíc, protože mi přijde, že se tady dělají rekonstrukce úplně všude, jelikož celý barák se furt klepe, ještě za náma staví další dva baráky, takže dneska je to sranda. Hele, zapnu kameru a ono to přestane. Tak to vypadá, že ji nechám zaplout celý den a dneska neklepou. Každopádně, jelikož už nám trošku karanténa leze na mozek, což jste si mohli všimnout na mém Instagramu nebo TikToku, tak jsme si objednali balíkos a Grand Tour. A to rozdělám, tak musím obouma rukama hold. Mrknem se, co tam máme, yes, pucle, ale jaký ty vole. Historie Mustangu, od těch prvních po ty skoro nejnovější. Takže budu tyhle ty pucle skládat, uvidíme si s Macinou, ale těším se na to, no. Já jsem pucle skládal asi jednou v životě a to bylo daleko méně kusů, asi 500 a byli to dinosauři a byl jsem malej, takže vůbec nevím, jak to bude složitý, jak to bude jednoduchý, ale jelikož tam je takhle tolik postav. Věcí, tak si myslím, že to zas tak těžký nebude. Ale tak vy víte, jak jsem ujetej na americký pony a maslkáry, jo. Takže já jsem z tohohle nadšený. Jsem hledal právě, jaký jsou různý pucla, hledal jsem Avengers. Ty byly takový fakt jako vyloženě pro děti, že tam nebyly žádný dospělácký Avengers, což jako na jednu stranu chápu. A pak právě jsem hledal Mustanga, tak tam byl buď to tenhle ten červený, úplně celý. A nebo právě tato jakoby historie a evoluce. Tak z těch všech bych si vybral. Tak mně se vždycky líbil Fastback, takže určitě jako tady jeden Fastback. Tady to je Mach 1, ty se mi taky hodně líběj, takže tyhle ty dva. Jo a Boss, ty, Boss je taky dobrý. Ježíš, no já bych si jich vybral si víc, jo. Boss a Mach 1 se mi líběj hodně a pak klasický, že jo, tak Eleanory myslím, že tato verze, akorát samozřejmě v Shelby. No a z těch novějších, kdybych se měl jako zpětně vybrat nějakýho Mustanga, hele, asi bych si nevybral tohodle, protože tyhle ty mě přijdou jakoby v úvozovkách tou karoserií víc nasvalený než tenhle ten, takže bych se rozhodoval mezi 2010 a 2012, jelikož myslím, že zrovna 20 jsem jich pár viděl normálně, že se tady jako v Česku prodávají a nejsou tak drahý, a když jsou v modrý s bílejma pruhama, tak vypadají úplně luxusně. No a nejsou tak drahý, ono taky záleží, jaký chcete dát budget za auto, ale když to porovnám, jako tak jsou určitě levnější než moje oktávka. Já koukám, že tady toho je víc takhle. O, počkej, tady vidím obecně jako masokáry. No je.
tak to možná přikoupím. Až to se skládáme, tak musím najít, jak se to vlastně dává dohromady, aby to drželo, jestli se to někam lepí, nebo jestli se to dává do skla. A pak uvidím, jestli se nám to hodí vůbec jako do herny. S tím, že já tam mám nějaký jakoby plagáty aut a plagáty. Vím, že tam mám, nebo plagáty ty plechový, co dole, tam mám Mustanga, tam mám určitě. A to asi všechno. Tak tam bude třeba i tohle. Já jdu teďka točit videjko, zase to budou pozitivní zprávy, zase něco trošku hezkého do našich životů. Každopádně, jak máme čtvrtek, tak já pokračuju samozřejmě v té naší korona kronice. Až se na tohleto video budou dívat lidi zpětně, tak jenom jako nejčerstvější informace. Ve světě je 1,5 milionu nakažených, 88 tisíc mrtvejch, v Česku je 5300 nakažených, 104 zemřelejch, ale vyléčených je ve světě 330 tisíc a v Česku 243. Aspoň tak tomu bylo v 8.30 ráno. Ohledně zemí, tak nejvíc nakažený jsou Spojené státy, tam je 430 tisíc nakažených. Pak už je i Španělsko, předběhlo Itálii, tam je skoro 150 tisíc, v Itálii 140 tisíc, pak je Francie 113, Německo 113 a až potom je Čína s 82 tisícema. Nejvíc zemřelých je v Itálii, tam je skoro 18 tisíc. Ohledně Česka, tak nějaký aktuality, tak teďka vláda, jelikož se blíží ty Velikonoce, tak začala uvolňovat opatření ohledně otevření obchodů, to znamená, že se budou otvírat nějaký zahrádkářství, stavebniny, opravny kol a tohodle toho stylu. Zároveň už se otevřely nějaký venkovní sportoviště, aby tam lidi mohli trénovat nebo prostě cvičit individuální sporty. Opatření se začínají pomaličku rozvolňovat, protože počet nakažených v Česku jakoby už nestoupá tak rychle, jako stoupal dřív, což je fajn na jednu stranu. To je asi všechno, ono teďka jako za tolik aktualice myslím, že nebylo, protože vím, že dřív třeba před 14 dníma tak krizový štáb měl tiskovou konferenci v televizi snad každý druhý den, teď už ani nevím, kdy byl naposled, možná jednou týdně teďka dělají, takže ono za stolik už dalších opatření není novejch. Furt se plánuje to, že školy se otevřou, to ještě uvidíme, jak se nakonec rozhodnou, tak uvidíme. No, já jdu teďka točit, nalidím se do pozitivna a bude to. Máme odpoledne, já jsem se právě teďka vrátil z takových cest. Byl jsem za kámošema, ujel jsem asi 200 km za 4 hodiny, jsem trošku unavený, ale od Marti rodiny jsem dostal zelený kácov, zelený Hubertus. Jako jsem zvědavý, jak to bude za prvý chutnat a za druhý, nikdy jsem zelený pivo nepil. On je teďka svatý Patrik, ne, svatý Patrik, on je zelený čtvrtek, se tomu říká, že jo. Už se míchám tradice z různých národů. No, jdu to košnout, protože máme čtvrtek a zítra je co? No, zítra je Velký pátek a Velký pátek je co? Velký pátek je státní svátek, který se mě vlastně vůbec netýká a není to pro mě žádná změna. Samozřejmě to myslím z toho hlediska, že budu furt pracovat. A zavřel jsem další kroužek. Yes, dneska jedu jako drak. To je tím řízením. Jo, že se mě to vůbec vlastně týká, protože stejně budu točit a stříhat a pracovat a dělat týdenní vlog, že jo? Fakt, že je zelený, tak to je hustý. Tady to je hezky vidět, tady je dobře vidět, že je to zelený, když je to jakoby před tím modrým světlem. No, jako chutná stejně, takže to asi jenom dobarujou, ale vypadá to hustácky. We have pátek and I am good angličtinář. No, já jsem teďka právě sestříhal týdenní vlog, nebo sestříhal to, co jste teďka viděli, tak jsem dneska udělal, každopádně už se strašně těším na ty pucle, kámo. Takže si to tam jdu trošku pofackovat, ať tady na to mám prostor. Tak, za chvilku se na to vrhnu, ale ještě předtím se podíváme, co zajímavého se stalo v sobotu, zapomněl datum, 11. dubna. Radši jsem se na to vzal čepici, takže jdeme na to. V roce 1783 skončily boje v americké válce za nezávislost. To znamená, Amerika válčila proti Velké Británii, ta prohrála a z Ameriky se postupně stane suverénní stát. V roce 1792 ve Francii vznikla gilotina. Takže všichni víme a všude se to říká, že ve Francii vznikla gilotina, tak to vzniklo dneska. V roce 1814 se vzdal Napoleon Bonaparte a byl vyslán na ostrov Elba. Dneska v roce 1970 z misu Canaveral odstartovalo Apollo 13, takže pokud se chcete o tomhle tom dozvědět víc, určitě se mrkněte na film, je úplně skvělej. Vlastně nejúspěšnější neúspěch v historii NASA. Ten samej den, ten samej rok se rozpadli i Beatles. Což je vlastně teďka došlo, že to bylo i v tom filmu. A o 6 let později, 1976, Apple vytvořil svůj první počítač. Ohledně narozenin, tak dneska slaví 60. narozeniny Jeremy Clarkson z Top Gearu, nebo teď už Grand Tour. Můj oblíbenec, takže Jeremy všechno nejlepší. 60, ty vole. Ohledně svátku, tak v Česku má svátek Izabela, Areta, Arleta, Ariel, Ariela Lev a nebo Ratmír. Zároveň je dneska světový den Parkinsonovy choroby, jeden mazlíčků, ale taky den ponorek. Minimum bylo v roce 1812 a to minus 4 stupně
a maximum před 11 lety v roce 2009 a to plus 23 stupňů. Tak a já můžu jít na ty pucle. Tak jo, 1000 kusů, jdem na to. Kládá spousta často, jo? Hodně no, mě to hodně bavilo a odmala mě k tomu jako vedle do babičkou. Koukej na to. Ty kráco. Okej, no, ježišmarja. Tak to bude veselý. Já si myslím, že to nebude tak těžký, protože tady je spoustu různých aut, takže podle toho se to bude dát jako srovnat, že jo? Že třeba tohleto je jasný. Jo. Ne, není, je tady je jasný. Něco žlutýho. Sakra. Absolutně jasný. No, tak uvidíme. Nejdřív se dělají rohy, že jo? Ano. Tak jdem na to. No. Teď už máme kousek. Tady mám kousek. Marta tamhle složila jednoho celého Mustanga, teď skládá modrý. Myslel jsem si, že to bude jednodušší, no. Je fakt, že nikdy jsem neskládal 1000 puclí, takže uvidíme vůbec, jestli to zvládneme aspoň dneska tak třeba čtvrtinu. Tak nějaký náznaky tu jsou. Ale myslel jsem si, že to bude jednodušší i z toho důvodu, že jsem si říkal, tak není to jeden obraz, je to tady nějakých 30 Mustangů, tak to bude pohoda. O to je to těžší. Navíc u každého jsou nápisy, takže tady je miliarda nápisů, které absolutně netuším, jak mají být. Tak uvidíme, jak to bude. Každopádně my se teďka podíváme na to, co nám týden dal a týden taky vzal. Takže v neděli to byly zajímavosti na Chrise Evanse, neboli Kapitána Ameriku, protože byla první neděle v měsíci, tak byl marvelovský herec. V pondělí na vedlejší kanál vyšel podcast, v úterý na hlavní kanál vyšly ty mýmy, tak se na to určitě podívejte. Ve středu to byly vtipy, takový černější fóry. Ve čtvrtek to bylo video ze série Drž hubu, která se vám hodně líbí, tak na to mrkněte. Na tom videu není tolik zhlídnutí, ale je tam hodně lajků. Jako poměru, takže je to super. No a zítra bude 20 faktů na Indiana Jonese. Mějte se hezky a tenhle ten týdenní vlk ukončím a pak se vám zase ozvu. Čau.